Proč si lidi myslí, že spolu chodíte? Oni to přejou. Oni si to přejali. Počkej, pamatuješ na ten vzkaz? Co nám přišel? Ten nevhodný? Jo, ten nevhodný, to bylo docela dobrý, no. Dostala zprávu, která neměla být pro Andreu, protože ten člověk se překlepnul a poslal jí omylem jí. Tam bylo prostě nevhodně naznačeno, že spolu stejně něco máme. Ale jakože rozhodně. Jakože rozhodně, že to je 100%. Jakože dobrý projekt, ale oni spolu 100% něco mají. Jo, jo. No, ale bylo to jako tak, jako bylo to řečeno hodně vulgárně, hodně vulgárně, jako 100%. Tak jsme mu to vrátili s celou parádou. Zastyděl se.